bo já ještě dneska nic netočil, jo, ale teď jsem tady zasekaný v Praze a projelo ve vedlejším pruhu asi 10 aut policejních za sebou houkajících. Tak si říkám, jestli jen spěchají na snídaní, anebo jako WTF a přede mnou jsou taky policajti. No nic. Ještě budu točit dneska něco, asi jako mám chuť, ale teď si vole, jsem rád, že jsem vůbec hůru. No nic. Tak, tak. Tak už to jde konečně, ty vole. 4 hodiny, no, spoždění. Rádio, jedno. Zátiší slanýři. Jo, radar to byl, ten tak překročí rychlost. Tak jdem. Zdar, tady Staroida. Vítám dalšího videa. To je takový slíbený video, já jsem to včera psal na Facebook, jenom takovou krátkou větičku, muž, který je šťastný. Video zítra, tak asi si ho zasloužíte. To intro bylo takový, tam, asi jsem ho tam dal to intro. Taky o ničem, abych třeba někoho odradil, protože tohle zase nemusí vidět tolik lidí, spíš jenom ty, co fakt jako to stojí. Jo. Je to reakce, ten název na moje video. Jo, znělka nějaká, tak znělka. Hele, dneska to nebude jaký učesaný video, jo? Něco, jak jsem právě točil to video, na který teď reaguju. Před 6 měsíci jsem vydal video. Muž, který chtěl být šťastný, jo? O svý práci a kariéře, hm, teď jsem nezatočil, dobře? Prdele, vole. Dneska to video nebude takový učesaný, jo? Protože jestli ho chcete vidět, tak se na něj podíváte tak jako tak. A je to trošku jakoby navazuju na to video, co jsem točil před 6 měsíci, tohleto video. Muž, který chtěl být šťastný, kde jsem mluvil o nějaký svojí kariéře a tak. A já jsem si to video teďka pouštěl dneska, abych na to nějak navázal a tam jsem mluvil o tom, jak jedu na nějaký ten pohovor. A že jsem v práci oznámil, že budu končit, že chci prostě se nějak ušoupnout v té kariéře. A mluvil jsem tam o tom, jak prostě vím, že to vyjde, jo? Jak si člověk vytváří ten svět, jak se to plánuje a jak jsem přesně říkal, že scháním v Praze práci, větší firma, třeba korporát nějaký. A i třeba s to v angličtinou nebo v angličtině, tak to se všechno dělo. A mluvil jsem přesně o tom, že vím, že už ta budoucnost tam na mě čeká, jenom prostě to časově tak úplně nesedí, jo. A já s tím nechci moc bachrovat, tak chci být pokornej a tak, ale prostě to vyšlo, že jo. Včera jsem přijal nabídku na práci, super, prostě to je to, kam jsem chtěl, jak jsem o tom mluvil, jak jsem jezdil na ty pohovory, já jsem fakt nadšený z toho, těším se. A prostě to úplně přesně vyšlo tak, jak to mělo být, jo, jak jsem si to, ani já jsem to neplánoval, to nebyl plán, to prostě bylo vložený, jo, a tak. Takže prostě Way funguje, no, pro mě, nebo já to, když to takhle říkám, tak to nechci zakřikávat, jo, já jsem fakt, jsem s tím opatrný hodně, a o tom chci mluvit dneska, jo, ale prostě jsem rád, no, fakt jsem prostě tak jako přímě rád. Tímto zdravím a myslím na svoji milovanou ženu, jejíž neutuchající pesimismus mě vždycky strašně pomáhá, jakoby dostávat na zem, jo, protože, no, prostě, protože, že jo, teď jsem přijal tu nabídku a ona už podepsal, když ještě nepodepsal smlouvu, jak už je to tak jistý, a říkám, to je tak, co se může stát, jako teď, jo, že už to je prostě potvrzený, no a tak. A je to tam, no, co to je za práci, vám úplně říkat nebudu, kdo to bude chtít zjistit, tak to zjistí, jo, to prostě, já, moje anonymita na internetu je dost nějaká, já to ne, naopak, to neřeším. Ale jsme to řešili jakoby s tím teda šéfem teďka novým, že jako některý ty mý kolegové byli nervózní, jakože točím na tom YouTube a budu něco říkat o té firmě, já jsem říkal vůbec, i v těch videích jsem nemluvil nic konkrétního, ani o minulý práci, když se to dalo z některých videí jako vykoukat, nebo někdo to zjistil už, šmoula třeba, kde pracuju, tak to vykoukal, jo, že to v těch videách vůbec neřeším. A taky jsem říkal, hele, kdyby byl moje točení na YouTube problém, tak klidně na YouTube přestanu točit, jo. To je prostě, to není rozhodně to, co je pro mě nejzásadnější v tom životě, jo. A nějaký prostě ta práce, kariéra.
tak to je prostě úplně jiný level, jo. Takže tak, tak to bylo taky jako vtipný. Ale jsme se pak bavili hodně o tom YouTube a jako zajímavý, no. To byl určitě zajímavý prvek jakoby v tom mým životopise. Proto jsem to tam i psal. Mohl jsem to zatajit. Ale dobrý, jo. A takže o té frně nebudu moc mluvit. I to změní ten můj režim natáčení určitě, jo. Protože za prvý, když teda tam budu jezdit, zase tam budu jezdit, dojíždět, je to dál. Tak já to tak budu říkat nepřeskáču, protože tohle videa to je fakt jedno. Je to další dojíždění ještě s MHDčkem, že na Florence, tak to bude cesta tyjo, třeba na hodinu a půl, nebo míň, možná snad se mi to podaří optimalizovat na co nejmíň, kdyby to byla tak hodina a čtvrt třeba. Jo, ale ještě parkovat a pak dojet s metrem, to bude asi ideální, abych nemusel jezdit řešit dopravu, takže to určitě budu jezdit dál. Tak jako točit po cestě půjde, jo, ale rozhodně se tomu chci věnovat fakt jako hodně důsledně. Jo, protože to je i pro mě příležitost prostě zase nějakého dalšího rozvoje. A hlavně teďka, když mám i rychlej upload doma, tak já spíš budu točit i třeba méně často, jenom za dva dny třeba. Budu ty videa řešit přes večer, uploadovat. Nebudu tak čilej, co se týče komentářů a tak, na to nebude čas vůbec. Takže to se tak jako změní, jo, ale to takhle s tím počítám, uvidím, jo, uvidím. A chtěl jsem říct potom, zase se vrátit tomu muž, co je šťastný, no. Já jsem v minulém videu, určitě se na ní podívejte, jestli jste toho neviděli, já to nemusím opakovat všechno, ale tam jsem mluvil o té knížce muž, který chtěl být šťastný, přesně o tom, jak má člověk směřovat za těma svýma snama, nebo jak si má vytvářet, že si tu realitu vytváříme. To mě i pomohlo v tom, když jsem bojoval s tou skepsí mé ženy, tak mě pomohl rozhovor zase od Deep Talk Davida Ludviga, s nějakou tou mladou holkou, co je v Respektu, novinářka, jo, nevím, jak se jmenuje, Procházková, tak taky mluvila o tom, že prostě vždycky jakoby s ním přicházely ty příležitosti a ona neváhala je brát. A to byla tam nějaký citát od Havla o naději, jo, že naděje není jistota, že něco nějak dopadne, ale naopak jistota, že to, co dělám, má smysl, tak to je něco podobného. Ale jako fakt platí, že jsem v tom opatrný, jo. A prostě teď nemachruju jako s tím, jak prostě pluju v proudu Tao a takovýhle věci, jo. Protože i když jsem v tu chvíli, jsem z toho jakoby fakt už to bylo potvrzený, když jsem četl si tu SMSku, že teda mám mailu tu nabídku konkrétní, tak jako už to v tu chvíli to bylo jasný, jo. Nebo není podepsaný, ale prostě pro mě ten bod, kdy to je úplně evidentní. A tak jsem jako měl radost tu chvíli a v tu chvíli jsem začal jako hloubit, zhluboka dýchat a prostě jsem se sklidnil, jo, protože jsem byl utahaný po té cestě, to jsem ještě byl na cestě domů, jo, tak jsem si říkal, ty vole, hlavně popatrně dojet domů a jako nehrotit to, jo, a že jsem to prostě jakhle mírně, jo, i ta žena mě pak trochu zase sklidnila a jsem v tom jakoby popatrný, jo, snažím se nejít do těch extrémních emocí na obě strany, jo, když u toho nějaký mojich choleričnosti občas a tak, co zase tak nefunguje, ale a ono i ten den, prostě jak probíhal ráno, když jsem byl do té Prahy s předstihem, jsem si šel na kafe, do Starbucks, latte se sojovým mlíka, tak jsem řešil celou tu 3/4 hodinu, než jsem tam měl ten pohovor poslední, tak jsem řešil nějaký průser v práci, že jo. A ještě večer to samý, když jsem přijel, tak zase další nějaký, prostě oprus potenciální fakt jakoby problém, jo. Jenomže prostě ta aktuální práce, že se mě tak jako nechce zbavit, jo. Že se vyvažují ty kladné a záporné věci v rámci toho jednoho dne, no. Takže tak. To je asi všechno, to je ze 5:30, ale to je jedno, jo, tohle je tak jako pro vás to video. Jděte za svými sny, bych mohl říct, to jsou věci. To je prostě fakt o tom, že člověk tím srdcem, jak říká Malý princ, jo, co je správný, vidíme srdcem, tak vy víte, co chcete v tom životě dělat, jo. Víte, když jste mimo tu svoji trajektorii a nic nebrání tomu, abyste to prostě tak jako udělali. To je jenom vaše rozhodnutí a tyhle rozhodnutí, jak jsem říkal v tom minulém videu, jsou ty nejjednodušší, jsou těžký vůči vám, ale jednoduchý, protože nikdo jiný to za vás nerozhodne, jo, můžete se sami rozhodnout. A může vám pak rodina nějak jako bránit v tom nebo nějaký životní situace, ale dá se s tím fakt operovat. A hlavně člověk nesmí mít fakt jakoby obavy. Jsem rád, že jsem teďka inspiroval i třeba kolegu, který taky tak jako lavíruje. Já jsem fakt do toho šel, že jsem řekl končím. Jo, řekl jsem končím, i kdybych měl být na pracáku, tak prostě odejdu. A do té doby jsem musel něco sehnat, jo. Podařilo se, no.
5 nabídek bylo odmítnutých, kde 3 úplně hned fleku. V jedné firmě mě vůbec neodpověděli, když říkali, že odpovědějí do 3 týdnů, takže nazdar. A na Facebooku ještě sleduju, no. A najednou jsem byl po hovoru, tam to nevyšlo. To je přesně jak minule, já když jsem se díval na to starý video, tak jsem se smál, kde jsem říkal, jo, že když jsem šel do toho Liberce, že jedna nabídka mě nevyšla a druhá vyšla, tak teď to samý, jsem byl na jednom pohovoru to vůbec a teď to druhý jakoby přesně takhle prošlo, no. Takže se to fakt podobá, fakt to tak jako vychází, no. Jo, a ještě jsem chtěl vzpomenout tam jednoho komentátora u toho mýho videa a on pak nám pověděl, jo, že to jsou keci, ty moje keci v tom minulý videa, že bez tak za rok budu ve stejných hadrech, ve stejném vyhrkaném autě jezdit prostě do stejné práce a nějaký korporát a tohle, že to jsou keci. Tak jsem tam jako vysmál, protože jsem věřil v tu sílu svý mysli a v to, jak člověk může ovlivnit ten svůj život zásadně, úplně. Ne ovlivnit, vytvořit vlastně. Tak jsem rád, že jsem to potvrdil. Takže tak, to by asi stačilo. Díky za dokoukání. Pokud mi chcete gratulovat, tak hoďte like na video. A tak, a koment, co vás tak napadne k tématu. A pokud jste knížku nečetli, muž, který chtěl být šťastný, tak na ní myslete, třeba se vám dostane do ruky. Ne nutně ji kupovat, jakož tohle jsou taky knížky, které by k vám měly přijít sami. Pokud jste neviděli video, tak se mrkněte v popisku, to starý, a můžete si ověřit jakoby to, co jsem říkal a to, co říkám teď. A tak, no. A pak a zítra zase někam jedu. Čtvrtek, že jo, no. Pak ty Velikonoce. Teď já zase něco natočím, ale dneska úplně nebyla jakoby moc, ale jo, chci natočit video vlastně. Já jsem myslel, že dneska natočím 2. Protože York zprávě, odbory, tak měl ten videokonferenci s těma hlavou na maz YouTube a docela zajímavý informace tam padly, takže z toho bych chtěl udělat takový report, protože to je něco, co se týká i nás všech YouTuberů, takže to, už s tím nebudu hýbat. Točím celý video takový. Takže k tomu asi něco řeknu, takže to si asi budu muset i napsat pár poznámek a nějak to jako zlichtit. Ale blbý, že nemůžu točit, když jdu po dálnici, jo, protože to je fakt krachový blázen. Tak to musím nějak načasovat pořádně. A hlavně celý dopoledne dneska jsem byl úplně utahnej. Nespal jsem to tím volantem, ale bylo to fakt, jo, pak zácpy v Praze, no, jste to viděli, jo. Tak, a to už jsou keci v kleci, takže se mějte a u toho příštího videa se uvidíme. Čau.